Takže tak celkem mapuju, kdo máte v rukou nějaký chlas. Nicméně, kdo máte nějaký chlas, veděte ruce. No, takže skoro všichni. Krása, ale. Dneska musím říct, že procento pijících lidí je pro nás velice... No, že máme radost, no, prostě. Takže hele, za chvilku, až to tam se šroubuje, tak si připijeme na zdraví, jo. To můžeme krásně všichni, jste tady na hloku, jo. Na zdraví! Na zdraví! Je to nemoc, asi je to zvyk, ještě navíc o tom zpíváme. Když se přijdeme na zdraví, to tak to nejde zastaví. Takže se přijdeme na zdraví, a vzhledem na první šaně si to přizdraví. Na zdraví, na zdraví, na zdraví, na zdraví, na zdraví, na zdraví, měli bychom jim rádi, kdyby jsme to zjistili, ale co má být,